Ano, díky, pane předsedající, vážené paní senátorky, paní senátoři. Potrefená husa se vždycky ozve. Já myslím, že je přece normální, že neseme zodpovědnost za to, co děláme. Dneska se bude hlasovat o nedůvěře vládě. Máte možnost svým kolegům v poslanecké sněmovně sdělit, aby podpořili odvolání této vlády, která vytváří takové, řekněme, špatné zákony, tak jak tady byly kritizovány z řad, a nezlobte se, senátor za TOP 09 nebo senátor za ODS je senátor, který je za vládní strany. V této zemi nevládne sociální demokracie, tak proč se stydíte za svoji vlastní vládu? Každý máme svůj vlastní názor a určitě, až bude vládnout, a já věřím, že to bude brzy, sociální demokracie, tak ty dobré zákony, které sem budou chodit, tak určitě hrdě jako sociální demokrati podpoříme. Ale já jsem chtěl jenom upozornit na ten rozpor, který tady je ve svědomí, a chápu, že je lépe se schovat za svědomí, než se hlásit k zodpovědnosti této vlády.